Takže zdravíčko dámy a pánové, dneska se tady podíváme na event Perilous Trail, respektive Realms of Guile and War. Perilous Trail je ten quest, je to Archon quest, je to Archon questlinka. Nicméně k tomu spojený i tady ten event, který se vám otevře po několika krocích. Dělám to o něco pozdější, když o hodně pozdější, než bych chtěl. Každopádně potřebujete mít splněný minimálně tady ty dva, mám pocit, že i tady ten třetí z toho Lurking Peril. Každopádně budete to tam mít napsaný, kdy můžete jít na Realms of Guile and War a kdy ne. Ten event jako takový má samozřejmě svůj event shop, kde si můžete koupit různé věci. Máte tady Crown of Insight, které samozřejmě potřeba na talenty, abyste mohli dát na level 10. Máte tady Glowing Gem, což je refinement materiál pro nový look, který můžete samozřejmě získat. A ten look je celkem dobrý, nicméně měl být dělaný pro Jelan samozřejmě, funguje na Jelan, jak jinak. Ale jsou tam mnohem lepší luky, které můžete používat a některé ty luky můžete dostat i zdarma ze hry, jako je třeba Favonu s Warbou a podobně. Pak tady máme nějaký Weapon Ascension materiály a nějaký další věci, Philosophies a podobně. Tady ty itemy samozřejmě stojí tady ty kameny, tady ty crackstony, které se získávají právě že z toho eventu. Když se na to podíváme, tak vy když splníte určitý challenge, až už to je, že to máte dohrát na určitou obtížnost, nebo udělat nějaký dva kombaty nebo tak dále, tady jsou ty challenge napsané, tak z toho dostanete odměny. Samozřejmě jsou tam nějaký primogemy, jsou tam tady ty Moonlit Crackstony a je tam i tady ten look. V shopu jsme viděli, že jsou jenom dva refinement materiály, to je na C3, pak tady v těch dalších eventech v té druhé a třetí části máte po každý po jednom refinementu a je to čistě jenom dohrát to na základní obtížnost, na tu úplně nejlehčí. Tak, my se tady podíváme do challenge, jak to funguje. Samozřejmě odehrává se to v The Chasm, takže pokud nemáte Chasm otevřený, tak ještě spěchejte, máte na to pár dnů. A samozřejmě, jak jsem řekl, potřebujete udělat ten Perilous Trail. Nachází se to tady u té šipky, nebo tady u toho, u té značky. Můžete se ani normálně teleportovat, takže není problém, abyste to tady nějak hledali nebo tak. Použijete tu značku, vyberete si, kterou úroveň budete dělat. Každá úroveň funguje něco trošku jinak. Vidíme, že tady máme tři různý kola, v každém kole jsou tři pak jednotlivý betly. A po každém tom kole si vybereme jenom jednu postavu, s kterou můžeme dál pokračovat. Na to se podíváme. Tady ten challenge, vybereme dvě postavy, které nemůžou pokračovat a tak dále. A tedy a tedy. Ukážeme si to tady na tom základním. Vidíme, že první střední obtížnost, co jsem to dělal, trvala nějakých 10 minut. Dáte start a máte tady za prvý ukázání nepřátelé, kteří tu jsou. Tady to je důležitý, protože když jsem to hrál naposled, tak tady byli jiný nepřátelé než teďka, takže se mění, takže to pokaždé nebude stejný, takže vám nemůžu dát nějaký speciální build. Každopádně jsem to odehrál minule kompletně celý tady s Yanfei a používal jsem primárně tady ty postavy, použil jsem snad Albeda a Tartagliu z mýho buildu. Každopádně myslím si, že bez Tartagli by se dodal taky třeba jenom s Barbarou nebo něco takového. Vidíme, že se tady jedná o stone nepřátelé, což znamená, že potřebuje něco jak dostat její štít pryč, což by preferoval nějaký oboručný meč, na to se jmenuje Razora. A máme tady jednotlivý nepřátelé, nějaký heličurlíky tady máme. Máme tady Blazing Axe a Shieldy. Shieldy znamená, že by se nám možná hodil nějaký oheň a podobně. Pak tady máte strategemy, což jsou takové super kartičky, které si musíte vybrat na začátku a pak s každým kolem si vybíráte další, můžete je rerollovat. A máte tady jednotlivé bonusy. Ty bonusy jsou zase random, jsou náhodný, takže s tím nějak nepomůžu. Je dobrý možná se buď první podívat na ty bonusy, anebo si první udělat tým a podle nich si vybrat bonusy, záleží. A je to asi jedno. Tady vidíme, že se nám zvýší attack speed, můžeme mít maximálně 3, ty strategy by the way. Attack speed při normálních útocích, normální útoky restorují HP, takže to si vemem. Normální útoky zvyšujou damage. Elektrický a hydro damage bude zvýšený. Normální a chargeovací útok dává větší elemental damage poškození, což nám k ničemu, protože nepoužíváme katalyst nebo look. A charge útoky jsou k ničemu na Razora, takže to uděláme nějak takhle. Máme strategemy, healera nepotřebujeme na začátek, to první kolo se dá udělat úplně v pohodě bez healera. Healera bych si spíš šetřil na to druhý nebo třetí, kdy vám začnou trošku umírat ty postavy, ale samozřejmě záleží podle nepřátel, může to být úplně jinak.
A udělal jsem chybu, že jsem si dal tady tu břevy. Tam jsou vlastně geode přátelé, ale tak to nebude snad vadit. Tady máme overload. A prostě vyčistíte nepřátele. Nic strašného. Říkám střední obtížnost, nepřátelé jsou nějaký 75. Takže pokud máte trošku kompetitivní postavy na 75. 80. úrovni, tak by neměl být problém pro vás to vyčistit. Samozřejmě můžete si půjčit ty free postavy, co tam jsou. Což je cool, že si můžete samozřejmě vyzkoušet ty nový postavy, obzvlášť třeba Jelan, která tam je. A tak dále. Takže my to vyčistíme a podíváme se dál. Vidíme, že jsme to vyčistili, tady máme druhý challenge. Tady ten druhý challenge je vždycky důležitý, nebo ten Battle 2. Protože máte možnost si to buď dát na normální obtížnost, nebo na těžkou. Těžká obtížnost mám vždycky píče, co to bude, jestli nepřátelé dávají víc poškození, jestli třeba budou mít větší štíty, nebo jestli budou mít víc HPček jako tady, my si vybereme HPčka a dá nám to buď 200 tady těch coinů, kdybychom dali normální, tak nám to dá 50 tady těch coinů. Vesměs to je jedno, protože vy nehrajete na score, vy tady ten challenge hrajete na to, abyste ho dohráli. Z toho jsou vlastně všechny odměny, že to dohráte, ne že tady budete mít nějakých 3000 bodů, protože to tady takhle nefunguje. Tak, dokončili jsme třetí battle a vidíme, že tady máme tady tu zelenou věcičku, ke který přijdete a jak už jsem napovídal na začátku, vyberete si, nebo tady si konkrétně vyberete jednu postavu, s kterou můžete pokračovat a ty další dvě budou nepoužitelné na další challenge. Já jsem u Razora, protože se osvědčil. Tady ty dvě asi nepoužiju, máme tam nějaký jiný náhrady, který můžeme použít. A teďka vidíte, máme nový nepřátelé, máme tady nějaký hydro, máme tady kryo a máme tady nějakou základní elektriku a o ty se asi nemusíme úplně starat, samozřejmě můžete se podívat zase na celý ten challenge. Beneta, uděláme to takhle, uděláme to zase ve třech. Zase si vybereme strategiemy a takhle budete pokračovat dál. Tentokrát v druhém a v třetím kole vidíme, že tady máme tokeny a můžeme dát možnost redraw. Že máme redraw a můžeme si vybrat ty, který chceme redrawnout. Takže řekněme, že se nám třeba nelíbí tady ten surpassing form, ten vemem a dáme za stovku boom a vymění se nám automaticky na něco jiného. Takže já to tady zase sestavím a jedeme dál, zase budeme pokračovat. Nic vám nenačítá, jedete hnedka dál. A hned tady vidíme challenge, jestli to chceme dát na normální obtížnost nebo na těžkou. Máme dost coinů. A vlastně budeme rerolovat už jenom jednou, takže myslím si, že těch 200 konů, co máme, bude stačit, aby jsme tady dali normální a pozabít tady přátelé a pak pokračuje dál. A my se vidíme u třetího kola. Vidíme, challenge hotovej, tady máte napsaný čas, tady váš progres, nicméně, protože to má jenom 3 kola, tak se vám ukážou jenom vaše 3 kola. Dáte F5 nebo váš event overview, skočíte si sem, vyberete si odměny samozřejmě, který dostanete. A druhý a třetí challenge, už nevím přesně jak se otvírají, jestli se otvírají s Lurking Peril, jak daleko jste v questu, nebo s časem, jestli se otevřeli. Každopádně na tady ten poslední, na ten čtvrtý, potřebujete dokončit všechny předešlý tady ty challenge na jakoukoliv obtížnost, což znamená, že můžete přijít. Pardon. Že můžete přijít, dát si tady default animozity, kde nepřátel budou nějaký 50, dejme tomu 50, 60, něco takového, a vy je úplně roznesete na kopitech. Kaleidoskop, Twilight mají samozřejmě tady ty jiné podmínky, co můžete dělat, třetí nebo ten čtvrtý je zamčený. Vidíme, že jsme dostali look, na který se možná podíváme někde jindy, nebo si ho prostě najdete, a nezapomeňte zajít do event shopu a vykoupit si tady ty odměny, co tu jsou, takže tak. A materiál každý stojí 800. Nicméně na všechno budete mít dost penízků, nebo tady těch gemů, protože z toho nejtěžšího challenge nejsou tady ty gemy, nebo tady ty crackstony, nejsou tam ani primo gemy, je to čistě jenom bonus 30 000 mory, 3 hero vity a 3 mystic enhancement kory, což je upřímně nic moc. A na tady to, pokud vám to fakt nejde, nebo nechcete dělat tu těžkou obtížnost, tak doslova není důvod se u ní nějak zdržovat, protože ty odměny tam jsou k ničemu, když to vynásobíme třikrát. Jasně, 100 000 mory nebo 90 000 mory, 9 hero vitů a 9 mystic enhancement kódů, myslím si, že to můžete udělat jakýmkoliv jiným způsobem, než abyste dělali tady ten challenge. Tak, tady ten look, protože je momentálně event a je z toho eventu, tak jako každá eventová zbraň, má zvýšený enhance, což znamená, že dostává 1,5x víc
XPček, co do ní dáte. Zároveň ten look vypadá hodně hezky. Nevím, jestli se úplně hodí Kielan, ale tím designem se bude hodit k nějaký postavy určitě. Zároveň, když se rozloučíme, tak když půjdete do Battle Passu a tedy do svých challengeů během Battle Pass periodu, tak tady máte jednotlivé odměny, když dokončíte ty dané challenge na určitý obtížnosti, takže na základní, boom, máme 1200 XPček a takhle to máte s těma dalšíma, takže si pak tady můžete vyzvednout vlastně level a půl navíc úplně zdarma, který se by the way nepočítá do toho weekly limitu, takže se nemusíte bát, že to překročíte nebo tak dál. To je všechno k tomuhle videu, mějte se hezky a u příště videa zase naviděnou, respektive naslyšenou, čau.